Loni v květnu jsem se vydal na 3 týdny za bráchou do Anglie. Poznat novou kulturu a hlavně okusit místní lezení. A padám! Jo. Tohle je Kuba, moje dvojče. Už rok žije v Manchesteru a všechen svůj volný čas věnuje lezení. Oba hodně cestujeme a bude to skoro 2 roky, co jsme se viděli naposled. Byl čas na rodinný setkání. A protože letecká sezona v Anglii byla v plném proudu, tak jsme se rozhodli potkat právě tam. Brácha měl sepsaný seznam. Seznam všech cest, co chtěl vylízt. To znělo jako dobrý plán, ale tady musím zmínit jednu maličkost. Tohle jsem já, Lukáš. I přesto, že lezu docela hodně, nikdy jsem nelezl po vlastní. A každý školák ví, že v Anglii moc boraháků nenajdeš. Takže řídit úplně sám z Česka do Manchesteru, abych dělal něco, co jsem nikdy nedělal, se jevilo jako fakt super nápad. Národní park Peak District je pravděpodobně jedno z nejoblíbenějších míst na lezení v Anglii, a to pouhou hodinu autem z Manchesteru. První zastávka byla tím pádem jasná. Meka tradičního lezení Stanage. Kuba pomalu ale jistě předjížděl cesty ze seznamu, kolem kterých chodil celou sezónu jako kolem horké kaše. Já byl rád, když jsem se tam vyškrábal na druhýho. Padat do nejtu umí asi každej, ale do frenda ne díky, radši knihu. A padám! Po pár dnech v Peak Districtu jsme zbalili vercajk a vyrazili objevovat další skály. Většina lidí si pod slovem Anglie představí jen déšť a šedo, ale my zažili naprostý opak. Počasí nám přálo, ale spaní v autě a lezení každý den se na nás začalo podepisovat. Tohle můžu, jo? Jo, pojď. Naštěstí se objevil nahecovalý lokál Tom a únava šla stranou. Come on! What? Yes, mate. Nice, man. Nadšení z přelezených bouldrů vystřídala naprostá únava. Ten den už zbývalo jen odškrtnout přelezené cesty a pořádně si odpočinout. Slate Quarries jsme si prostě nemohli nechat ujít. Starý opuštěný lom v severním Walesu o rozloze malého města. Je to tu skoro strašidelný, hlavně v týdnu,
když tu není ani živáčka. Kuba tu měl vyhlídlou jednu vyhlášenou cestu. Nejtěžší místo hned za prvním jištěním, malý chyty, nohy na tření a pás znamená hrozný kyvadlo a možnou rakev o starou, rezavou trubku přímo pod tebou. Kuba byl zrovna v nejtěžším místě, když mu ujela noha na vyleštěným vstupu. Byl jsem fakt rád, že tu trubku chytl. I za cenu obětování čistého přelezu. Asi jsem byl víc nervózní než on. A to jsem jenom držel lano v kýblu. Unavení z celého dne na slunci jsme vyrazili k autu a večer jsme strávili jak jinak, než plánováním cest na další den. Náš trip si pomalu chýlil ke konci a já věděl, že nadešel čas otestovat moje nabitý zkušenosti. A tak jsme vyrazili k jižním pobřeží, kde nás čekali vápencový útesy v Pembroke. Když jsem se díval na naši linii, která vedla přímo z moře, byl jsem nadšený a nervózní zároveň. Po těch pár týdnech na druháka bylo na čase, abych se navázal na ostrý konec lana i já. S přicházejícím přílivem a prvním jištěním až v 5 metrech mi do smíchu rozhodně nebylo. Jo, kámo. Víš si to. Hned jak jsem založil prvního v klíněnce, nervozita ze mě spadla a jen jsem si užíval nádherný lezení na obrovským útesu. Pembroke nás uchvátil skalnatým pobřežím, cestama s pořádnou atmosférou a západy slunce. Jenže 3 týdny v Anglii utekly jako voda a bylo na čase vydat se zpátky domů. Bylo super po tak dlouhé době strávit čas s bráchou a posunout svou komfortní zónu v lezení. Pořád radši padám do nýtů, ale už teď vím, že Friendy jsem v ruce nedržel naposledy.